V naší digitální agentuře se zaměřujeme na růst vašeho biznesu. Vaše výsledky jsou pro nás nejdůležitější. Dnes jsme vyspovídali našeho dlouhodobého klienta Arganu Cosmetics. Hlavním cílem bylo zvýšit obrat firmy a reklama. Dívali jsme se na recenze, které byly velmi dobré a navíc ještě se nám líbilo, že je firma z Brna, protože jsme taky z Moravy. Tak my jsme začali spolupracovat na začátku nebo v polovině roku 2024 a na e-shopu jsme měli opravdu málo objednávek, tam byly objednávky snad za 3 000 za celý měsíc, takže to bylo hodně špatný. A byli jsme hodně překvapení z toho, že asi hnedka druhý den po zahájení spolupráce, tak se ty objednávky začaly zvyšovat a zvyšují se vlastně do dneška exponenciálně a pořád nám to na e-shopu roste. A od začátku spolupráce si myslím, že ten nárůst byl nějak okolo 300%, takže za nás obrovská spokojenost. Tak komunikace probíhá za nás úplně na jedničku. My jsme opravdu spokojeni, nemůžeme si na nic stěžovat. My teda konkrétně komunikujeme zejména s paní Zbrankovou a když máme jakýkoliv požadavek, tak ona nám odepíše ještě ten den a nastavení kampaní taky většinou probíhá ještě ten stejný den, takže tam jsme úplně nadmíru spokojení s tou rychlostí i s veškerou komunikací. No, doporučili bychom určitě v každém případě, protože poskytuje super služby. Mně se strašně moc líbí celkový přístup tady, protože nám vlastně paní Hilner neustále volá a neustále s náma komunikuje, jak jsme spokojení, jestli můžou třeba z jejich strany něco vylepšit, takže to si myslím, že se neúplně vždy děje. A za nás je tady tohle úplně super, protože jde tam vidět, že si váží toho zákazníka.